Opravdové zločiny. Krásný dobrý den. Vinčujeme vám ten nejkrásnější den. Nebo večer. Nebo ráno, nebo noc. Nebo třeba posloucháte v práci na tajňáka. Na streamu nám někdo psal, že poslouchal na přednášce náš podcast, takže kdekoliv, s kýmkoliv. Jsme s váma. Ano, jsme s vámi. Vy s námi, my s vámi. Tak. Vítáme vás u dalšího dílu opravdových zločinů. Jsme rádi. Začátek by byl takhle. Nejsem v tom sama. Podle mě jsme nejvíc legendary začínačky podcastu. Začínačky. No. A prosím vás, i dneska se chceme připomenout, že pokud se vám dnešní díl bude líbit, což doufáme, že bude, protože budeme dlouhý, tak se chceme připomenout s hlasováním do podcastu roku, který pořád ještě probíhá, bude probíhat do 5. června na webu podcastroku.cz a budeme moc rádi, když nám dáte váš hlas v kategorii autorský podcast. A my jsme řešili už na našem živém streamu, který je uložený na klubu, mimochodem, že třeba tam je kategorie veřejnoprávní podcast a že třeba nevíte, koho tam dát, tak to můžete přeskočit. Mm-hmm, jde to. Jo? Můžete, anebo můžete všude napsat jenom nás. A je tam pak důležitý, protože moji kamarádi to třeba nevěděli, že ten hlas musíte potvrdit ještě ve svém e-mailu. Taky důležitá věc. Tak prosím vás. A můžete vyhrát koloběžku. Elektrokoloběžku. Elektro takže samozřejmě mám držet pěsti a vy nám držte pěsti a pořád platí. Včera mi někdo psal na Instagramu, já chci ten díl navíc, takže jsem poslal hlas ze všech e-mailů, takže pořád platí. Já chci ten díl navíc. Pořád platí, že když se nám povede obhájit prvenství z loňského roku, takže vám natočíme díl navíc. Jako takovou motivaci. Protože nemáme dostatek sad nerezložů, které my jsme vám rozeslali za vaše hlasy. To asi chápete, že nejsme nožířky. Takže říká aspoň se tomu tak? Nožířky? Nožířky. Nožařky? To zní jako kožařka, to není hezký. Tak, my pro vás dneska nemáme žádný už další vyprávění. Barča začne a já mám dlouhý příběh, takže... jsem chtěla říct, co dojdete vykadit, to potřebujete. Ale klidně se běžte vykadit. Počkejte, tam můžete jít ve finále s náma. Když vám u toho nemusíme svítit, ale musíme u toho jako fyzicky bejt, tak si u nás dělejte, co chcete. No co, ne. Cokoliv. Hlavně nám to neříkejte. Cokoliv chcete. Hlavně nám to neříkejte. Vy se rozmnožujte tak, u našeho podcastu. To by bylo taky tematický, viď? Hmm. Ale že by pak to dítě muselo poslouchat jako... Že? Ne, no? Ježišmarja. Tak. Uklidníme, já si sedám a ty povídej. My nemáme žádný kafe tady dneska. Nemáme. Prostě chyba. To je zase příprava tohle. Já pak skočím. Hrozný, já skočím po pauze. No počkej, nejsou kelímky. Tak vezmu hrnky. Prostě vás tady v rádiu. Máme kávovar. A to jak ta stejnka. Nepřišly gumičky. Jo. Kuberté. Nepřišel lák. No tak my nemáme kelímky. A hned na startu dne, když jsem přišla do práce, tak já jsem šla s prosíkem za slečnou na recepci, která spravuje a je schopná jediná ovládat wow. Ten automat na kávu, který tady máme. A říkám jí, prosím tě, nejsou kelímky? A ona, nejsou. Vem si hrnek, anebo si udělej malý kafe bez mlíka. Ona je taková ostřejší občas. Takže jsem si udělala malý kafe bez mlíka, protože jsem nechtěla jí dráždit. No tak potom bych šla kadit. A načeš náš receptní řek, vy si ty kelímky všichni berete domů. A já, no tak to se snad neděje, že by tady lidi kradli kelímky domů, ne? A toto je zase z filmu Účastníci zájezdu. Takže prosím vás. Vás vracejte ty kelímky. Ne, to je nevracejte, já po vás nechci, jo, ale nenoste si je domů. Prostě to si vypijete tady, to si vypijete. Já bych normálně nenechala ty lidi odejít a já jim navrhuju. Protože, jak už jsem zmiňovala minule, že nás občas poslouchá, tak je naše generální ředitelka. Já bych navrhovala, že by nás šacovali. Že odchodu z práce. To je takový demokratický, ale chtěla bych, aby nás šacoval. Nic proti našemu recepčnímu Pepovi, který ho strašně milujeme, jo. Ale kdybychom tady třeba mohli pozvat jako rugbyový tým. No! Víš, jakože třeba nějaký pražský rugbysti, že by nás přišli jako... Prošacovat. Prošacovat, že budeme odcházet, takže by nás jako prošácli. Tam Lucie je už nastartovaná každý den. Takže kluci! Šacuj! No takže nemáme kafe, já se uklidním, sedám si, povídej. Já mám dneska pro vás příběh, který bude o ženě. Jmenuje se, a to jméno je opravdu záludný. Ještě upozorňuji, že jsme se to tady s Luckou pouštěli, než jsme začali. Judy Buenoano. Ale fakt to tak se to píše a fakt se to tak čte. Slyšela si to taky. A já bych si z toho dala tu čokoládovou tyčinku. Jako, ja, Buenoano. Viď.
Narodila se jako Judy Welty 4. dubna roku 1943 ve Spojených státech, konkrétně to byl Texas. Judy měla ještě 3 sourozence a její život byl od začátku jedna velká katastrofa a neměla to vůbec jednoduchý. První nešťastná událost v jejím životě přišla, když byla malinká, byly pouhý 4 roky a její matka zemřela na tuberkulózu. Po smrti její matky tak byla na chvíli společně s jejím bratrem svěřená do péče babičky a dědečka. Ale u nich se moc dlouho neohřáli, nevím z jakého důvodu, ale ti prarodiče se o ně nechtěli starat. A tak putovali k dalším příbuzným, ale ti je taky nechtěli a v podstatě si je ti členové rodiny přehazovali jak horký brambor. A nakonec teda ona i její bratr skončili u jejich otce. Pokud vás zajímá, co bylo s těma dalšíma sourozencama, tak ti byli dáni k adopci, což mi třeba přijde hrozný krok ty děti rozdělit. Že třeba přijdeš o tu mámu, je to trauma pro tebe a ještě vás jako sourozence rozdělí. No a netrvalo to dlouho a její tatínek si našel novou přítelkyni. Což ale nebylo pro Judy vůbec dobrý, protože její nová matka, nebo respektive macecha, když se k ním nastěhovala, tak jí bylo 10 let. Přistěhovala se navíc i se svými dětmi, měla 2 děti a Judy teda tak měla nevlastní sourozence a jednoho vlastního. Koho by teda napadla myšlenka, že mohli žít jako jedna velká spokojená rodinka, jak z kroku za krokem, tak to prosím vás ne, protože její macecha jí začala společně s otcem doma doslova týrat. Ona nedostávala žádný jídlo, na následky čehož samozřejmě byla podvyživená a měla zdravotní problémy, musela taky tvrdě pracovat a v podstatě nebyl jediný den, kdyby jí nedali za úkol vykonat nějakou těžkou práci. A pokud se náhodou stalo, že už byla Judy unavená nebo se snažila třeba vzdorovat, protože byla starší, tak jí zbyli nebo oni pálili cigarety. Měla to fakt chudinka krutý. Pořádný vzdor teda, ale ze strany Judy nastal, když jí bylo 14 let, protože nejspíš už toho všeho násilí a ponižování měla dost a doma už to nemohla snést. A tak jednoho dne popadla rozpálený tuk na pánvi a vychrstla to na svoje nevlastní sourozence, kteří teda skončili s ošklivým popáleninami. Já jsem se teda nikdy nedočetla, proč to odnesli i ti nevlastní sourozenci, ale myslím si, že to byla taková, když je popelka, že tam máš ty nevlastní sestry, samozřejmě ta matka je kryje a ona, ta Judy, byla jediná takhle týraná, takže z toho samozřejmě vinila i ty sourozence nevlastní, protože jí nepomohli. To nebylo ale všechno, následně pak zaútočila i na tu svoji macechu, kterou fakt mlátila hlava nehlava, doslova do ní bušila vším, co jí přišlo pod ruku a nakonec se pokusila zaútočit i na otce, ale je to chlap, tak a ona je 14-letá holka, tak samozřejmě ten se dokázal ubránit. Tady po tomhle incidentu skončila Judy nakonec v nápravném zařízení pro mladiství a je to hrozný paradox, protože ona v tom nápravném zařízení byla hrozně šťastná, protože jí tam nikdo neubližoval, nikdo ji neurážel a to je celý. Já už tam pokračovat nebudu, jo? Tam byla tečka. No, ovšem, byla tam teda jako spokojená, ale další zlom v jejím životě, ale mne v dobrém slova smyslu, přišlo, když jí bylo 17 let, protože přišla do jiného stavu. A ona teda nikdy neřekla, kdo je otcem. Nikdy to nikdy neřekla. A podle všeho si ani sama Judy nebyla úplně jistá, kdo tím otcem může být. Nakonec se teda rozhodla si to dítě nechat a v roce 1959 porodila syna. Dala mu jméno Michael a stala se teda v 17 letech matkou a krátce po narození toho syna poznala osudovou lásku. A teď budete mít pocit, jak z toho dna jdete pomaličku nahoru, jo. Byl to letec, James Goodyear, byl charismatický, úspěšný. Teď je to letec, to je prostě boží. A jejich vztah jenom kvetl a nakonec se rozhodli, že se vezmou a že začnou společně nový život na Floridě. To se taky stalo, přestěhovali se tam hned po svatbě v 62. A během toho, co společně žili, tak žili teda v Orlandu konkrétně, tak byli hrozně spokojení. Nakonec se rozhodli, že si založí rodinu, narodil se jim syn James a dcerka Kimberly a všechno nasvědčovalo tomu, že Judy konečně může žít spokojený a plnohodnotný život jako my všichni. Měli 3 zdraví děti, byli zajištění a s manželem se fakt milovali, ale bohužel tady ta pohádka nemá šťastný konec. Protože mezi 69. a 70. rokem byl James povolán do války ve Vietnamu. Tu teda naštěstí přežil, ale byl zraněný a v roce 1971 se vrátil zpátky domů ke své rodině.
A bohužel se u něj po návratu z té války začalo projevovat několik zdravotních komplikací. Měl častý křeče, problémy se žaludkem, taky trpěl na průjmy, zvracení a bohužel to teda zašlo až tak daleko, že na podzim ještě toho roku, v tom 71., co se z té války vrátil, tak zemřel. No. A ta jeho smrt se samozřejmě nějak nevyšetřovala, protože se o jeho zdravotních problémech vědělo, on s tím chodil k lékaři, ale všichni to přisuzovali na následky toho, že byl v té válce. A takže se to neřešilo. Každopádně ta smrt toho Jamese byla pro milou Judy velice výhodná, protože její manžel měl uzavřenou celkem jako tučnou životní pojistku. A po smrti manžela jí bylo vyploceno $28,000. Což jako v 71. $28,000. A pozor, to nebylo jediný, nebyly to jediný penízky, na který si přišla, protože tohle se mi ale přijde třeba hrozný. Ona dostala od správy veteránů pořádný obnos peněz a bylo to v přepočtu na naše 64 milionů korun. Nekecej. Jo. Jo. Počkejte, ale jako pojďme si říct, že on měl nějaký křeče, průjmy, dobře. Mhm. Tak ale na to se snad neumírá, ne? Jako no on, že tam byl jako zraněný, pak že byl jako traumatizovaný, nemohl, že třeba, že víme, že jak vypadali vojáci, když se vrátili z Vietnamu, že většina z nich se třeba i zabila, že to nesnesli, to trauma. A oni to přisuzovali k tomu, že tam byla samozřejmě špatná strava, nebyly tam vhodné podmínky. Jo, a teď vlastně, nějaký, že si tam vypěstoval třeba plácnu, že měl zánět žaludku a to se pak zhoršovalo. Jo. A vlastně, kdyby nebyl, že to brali tak, hele, kdyby s Jamesy nešel do té války, tak tady třeba seš další 20 let. Takže pořádný prašule. Ale já v tom trošku cítím už tu levou. My jak jsme trošku podezíraví, tak já v tom cítím levou, ale... No a Judy tady s tím tučným kontem se rozhodla, že naprosto změní život a rozhodla se, že to vezme z gruntu. No bodej by ne, přesně. S těma prachama, bodej by ne. Jak jsem na začátku četla tu její jméno, tak já když jsem ji zpracovávala, tak říkám, co to je za dementní jako jméno, že to nedává smysl. Tak tady mám vysvětlení, jo. Ona si to jméno vymyslela, ona se přejmenovala. Takže si jako dobrovolně pojmenuješ jako tyčinka od Buena, jako opravdu reálně. Já tleskám, to je moje holka, to je jako princezna Konzela Banana Hammock. A nebo Lucie, třeba bys mohla být... Co máš ráda za nějakou dobrůtku? Lucie mozzarella. No, anebo by byla Lucie Snickers mozzarella. Lucie Snickers mozzarella. A já bych byla... To je reklamu, ale... Barbora pivo chili con carne. Ale chili con carne jíš jenom proto, že ho můžeš jako jediný uvařit. Jinak kdybys měla třeba kachnu na pomerančích, tak bys byla třeba Barbora kachna na pomerančích. Co? Kdyby na tu drůbež. A kdyby jsme jako brali... Co mě uvařit, tak jak byla třeba Lucie Smažák. A Lucie Kroketa. Lucie Kroketa, protože prosím vás. Ona má horkovzdušnou fritézu a jede. Já už se mi dostala taky. Protože horkovzdušná fritéza prostě changed my life. A ona mi říká, ej, musíš se k mě stát na krokety. Počkejte, jakože já teda žeru z toho jenom krokety, ranolky a smažák. Protože prostě to do toho šuplete, máte pocit, jak je to zdraví. Samozřejmě, že není. Jo, ale... Ale. Jo, ale je to zdravější samozřejmě, než když si to usmažíte v oleji. A prostě je to fakt dobrý. Takže Lucie Kroketa. Lucie Kroketa. Takže ona se přejmenovala takhle dementně. Opustila Orlando, přestěhovala se, ale pořád zůstala na Floridě. No a asi nikoho nepřekvapí, když řeknu, že netrvalo dlouho a Judy si našla nového partnera. Svého zesnulého manžela teda moc dlouho neopakávala a jejím novým vyvoleným měl být Bobby Morris. A byla to... Opět, láska jako trám, ona podle všeho si fakt jako vybírala hrozně hodný chlapy a takový ty rodinný typy. A byla to láska jako trám, začali spolu randit, chodili spolu, nakonec teda spolu začali žít a došlo to až do takové fáze, že se vzali. Chvíli spolu žili teda svoji pohádku, ale i v tomto případě to bohužel pokazila tragédie. U Bobbyho se po nějaké době začaly projevovat nepříjemné zdravotní problémy. Předpokládám, že průjmík. Zvracení taky, nějaký ty křeče. A tak člověk dále. By řekl, že život s tou ženskou je k posrání. Sorry, ale... se vám už druhý manžel jako prokadí k smrti. Předpokládám, že zemřel. No, takže se prokadil k smrti s tou burkou. Prokadil se k smrti. Ale Já to nechci zlehčovat. Ale když dělal ty zdravotní problémy, tak musím říct, že on to taky řešil a opravdu chodil k lékaři, ale oni si nevěděli rady, co to může být a nikoho nenapadne, že by v tom mohla mít prsty ta kráčmera. Já v tom cítím strychnin. Jasně vedle.
Počkej se. Hercule Poirot by řekl strechnin. Nakonec teda, jak si už zmínila, Bobby v roce 1978 zemřel. A lékaři se teda shodli na tom, že zemřel na zástavu srdce. No a Judy si po smrti svého manžela mohla utírat slzy 100-dolarovými baňkovkami, protože Bobby neměl uzavřenou jen jednu životní pojistku, ale rovnou tři. Tři. Slovy tři. Takže byla solidně v keši, jako ale brutálně. A smrt Bobbyho teda nesli, a tady je třeba důkaz toho, že ti partneři byli hrozně hodní. Hrozně hodní, protože v podstatě tu smrt toho Bobbyho nesli špatně jenom ty její děti. A když si vezmete, že ty děti nebyly jeho a byl to v podstatě otčím jenom, oni ho vnímali jako vlastního otce a v podstatě byl pro ně fakt jak reálnej táta a po té smrti fakt to oplakali, byli z toho hrozně špatní. A po nějaké době se dokonce ten syn Michael, který ho porodila v těch 17, který má otce neznámýho, tak jak dospěl, tak se rozhodl, že chce být na počest, nebo respektive na památku svého prvního otce, což byl ten letec, že chce vstoupit taky do armády. Já myslela, že se stane gastroenterologem. Jakože by řešil jako střevní a žaludeční potíže. Těsně vedle. A což mi přijde taky hrozně hezký, že ty děti, ty chlapy museli mít strašně rádi. A on se teda rozhodl, že nastoupí do té armády, jo? Oznámil to celé své rodině, hlavně teda i matce, která to úplně nechápala, proč chce dobrovolně něco takového podnikat. Bohužel mu ale jeho plány překazilo zdraví. A tady se nebavíme o milenci, tady se bavíme o synovi. Po nástupu do armády začal mít křeče a jako by mu začaly vypovídat nohy. On je nedokázal ovládat a působilo to, když jsem to jako četla, tak na mě to působilo, kdyby mu ty nohy jako kdyby začaly odumírat. A ty svaly už nefungovaly. Nakonec to vedlo k tomu, že nebyl schopen vykonávat svoji práci, což je jasný, takže byl z armády propuštěn. A to nebylo všechno. Začal mít teda problémy nejen s nohama, ale taky s rukama. A skončilo to tak, že mu museli dokončit jen operovat velký kovový pláty. Samozřejmě lékaři zajímalo, co se s jeho tělem děje, protože to byl mladý a zdravý kluk do té doby. A přišli s celkem zajímavou věcí, že mu někdo musel podávat arzen. A teď se to, mu to řeklo, ale on si nebyl vědom toho, kdo by to mohl být. A nenapadne ti vlastní matka, jako nenapadne. V tu dobu teda neměl nikdo tušení, kdo by to mohl mít na svědomí. Ani sám Michael to vůbec nechápal. A po té operaci a po nějaké té době, co strávil v nemocnici, se vrátil zpátky domů a žil se svojí matkou, která se o něho starala. No a maminka mu chtěla jeden den udělat výlet. Jo, že si náčka vyveze, chudák po operaci, kovový pláty v nohách, v rukách, tak mu říká, hele, zajedeme si hezky do přírody, půjčíme si kajak a projedeme se po vodě. Konkrétně teda jeli na řeku East River, kde si půjčili ten kajak, jenže co se nestalo? Ten kajak se převrhl a ten Michael se utopil. No tak to je jako typická zábava, když jste po operaci jakýkoliv části nohy, kde nemůžete pomalu pořádně pochodit, jet na kajak kamkoliv, protože když se překlopíte, určitě se vám bude dobře plavat. No ale pozor, oni se jí právě ptali, té Judy, protože on už nějaká rekonvalescence jako uběhla a nebylo to, že po operaci chudák oslabený, že to už třeba bylo nějaký měsíce. A oni se jí ptali, proč jste mu nepomohla a ona říká, on má v nohu a v rukách ty kovové pláty a ty byly velice těžké a já jsem ho nedokázala dostat na hladinu. No vidíš, no. Já furt jako teď jako se snažím se nějak jako vysvětlit a namluvit, že nešla po vlastním synovi, ale trošku se bojím, že šla. Šla, protože jí syn měl uzavřenou životní pojistku. A kolik jako potřebuješ peněz, abys jako byla spokojená? Kolik jako zabiješ lidí, abys jako byla spoko? Chápeš, jako... Ona teda... Takže zemřel, ona si vesele vybrala tu jeho pojistku. Nešlo rozhodně o malou částku, nikde jsem nenašla konkrétní číslo, ale podle všeho z té pojistky jeho syna si založila nový biznis, protože její sen bylo mít vlastní takový salon krásy. A to se jí podařilo, měla ty prachy, měla salon, ale neměla chlapa. A to se rozhodla změnit. Že si mohla otevřít restauraci. To by mohla. Mohla by vařit sama. Otevřela si teda salon a začala hledat manžela novýho. Nakonec jí do oka padl John Gentry, toho potkala jeden večer, když vyrazila na tak do města. Johne, uteč! Johne, já tě radím dobře! Johne, run! Nohy, runaway! A ona seděla v baru, potkala ho tam, dali se nějak do řeči, nakonec si padli do oka, začali se pravidelně scházet, nakonec se z toho vyvrbil hezký vztah. A protože byli zamilovaní, teda aspoň John, tak jí do roka požádal o ruku.
Judy samozřejmě souhlasila, ale pak začala mít takový divný poznámky. Představte si, vy co třeba teď jste jako zasnoubení, nebo třeba už máte spíš po té svatbě, tak si představte, že za váma přijde holka nebo váš partner a řekne, ty hele, uzavři si životní pojistku na 11 milionů. Jo, bude to fajn. A ty, a proč? Ne, věř mi, budeme sem brát, je fajn mít životní pojistku na konkrétní částku a to jest 500 tisíc dolarů. Jako ona si to takhle diktovala, že by mu třeba řekla, hele, tvoje povolání je jako nebezpečný, já nechci zůstat sama s dětma, uzavři si životní pojistku, klidně na 500 tisíc, je mi to jedno, ale prostě nějakou si udělej. Ne, tak ona si to nadiktovala, že chce 500 tisíc dolarů. Jo? Což mu samozřejmě začalo být trošku jako divný, ale on ji opravdu uzavřel, protože ji fakt miloval. Ona mu to podle mě podala tak, jakože, no a teď ty děti ještě víš co, a teď ty jsi blázen, prostě někde tě smete no. Auto, až půjdeš ožrala. Dva manželé mrtví. Se o mě jako postará, chápeš, tak zase jako, nebo ne, musíte mu to podat tak, jakože se mu něco může stát a vy se o něj budete starat. Mm-hmm. A kdo ti to zaplatí? A kdo to zaplatí? Takže John to podepsal a víte, co to znamenalo pro Judy. V ten moment mohla rozjet svoji velkou hru. Měla jediný úkol a to ho zabít. Šla teda na to fakt chytře, protože poprvé se ho snažila předávkovat vitaminem C, což jí úplně nevyšlo. Tomu Johnovi sice bylo zlé, ale nezabilo ho to a museli to být teda dávky jak pro koně, protože ten John na následky toho skončil v nemocnici. Já přemýšlím, jako kolik musí sníst vitaminu C, aby ses jako předávkovala. To musím říct, že je strašná jako. A kde je taková ta hranice, kdy si řekneš, cítím se zdravý a plný energie a pak se to zlomí a skončíš jako na jipu. Chápeš to. Takže fakt musel být hodně předávkovaný. Tam skončil teda v nemocnici, dal se tam dokupy a šel se dolečit do domu ke své ženušce. No a ta daně ho začala znovu cpát různý léky, které mu měly pomoct. A John byl celkem chytrý a vypozoroval jednu zajímavou věc, že mu je vždycky zle po tom, co spolkne prášky od té své manželky. John nebyl hloupej. Počkej, John byl tupej, protože on je vysadil a teď si řekl, je mi líp, tak mě ty prášky asi nasadly. A nepeděl se potom, že by v tom třeba mohla mít Judy prsty. Myslel si prostě, že za to můžou ty léky. Taky jsi byli čerstvě zamilovaný. Hele, jediný řešení pro nás, než začnete panikařit. Že už si nemůžete vzít ani jídlo od vašeho partnera nebo od vaší partnerky. Než začnete, pane Kařit, neuzavírejte ty životní pojistky. Tak, buďte si jistí. Respektive je uzavřete, ale nepište to na toho partnera. A teď počkejte, se nám ozve nějaká pojišťovna, že si jim rapidně snížil počet životních pojistek. Jako já ji taky mám a přemýšlím, na koho padnou ty prachy potom. Takhle, já ji mám poměrně nízkou, takže u mě by se to moc nevyplatilo. A můžu si dát třeba životní pojistku i na 100 milionů korun. A podle toho potom budou ty měsíční poplatky, že jo? Aha. Já mám poměrně, nemyslím si, že mám úplně vysoký, takže podle mě já bych se nevyplatila. Na Lucie mi nesahejte, jo? Jo, já bych se vám nevyplatila. No a Judy se teda nakonec rozhodla k ráznému kroku a tím se nakonec prozradila, protože jí došlo, že léky nezabírají. A tak se rozhodla pro radikální krok. Stalo se to v roce 1983. Ten den byl John na cestě autem a jel tuším do nějakého místního obchodu, no a když v tom jeho auto z části vybouchlo. John to ale přežil a o celou událost se samozřejmě začala zajímat policie a nejdříve zjišťovali, vyslýchali svědky, sousedy, jestli John nemá nějaký nepřátele a nakonec se dostali až k jeho ženě, kterou začali prověřovat. A nabyli toho dojmu, že právě ona v tom může mít prsty. A tak se na ní posvítili a začali prověřovat a došli k tomu, že všichni její manželé zemřeli krátce po svatbě. A navíc do toho jí ještě zemřel syn. A po všech schramstla ty pojistky. A tak vyšetřovatelé nechali exhumovat těla jejich manželů, dokonce i toho jejího syna. A po pitvě teda nastalo šílený zjištění, protože všichni tři zemřeli na následky otravy arzenem. A když si toto všechno spojili s tím faktem, že v tom byly ty pojistky, tak to začalo dávat to smysl, zjistili, že i ten John měl uzavřenou před svatbou tu životní pojistku a měli krátce po svatbě během toho, co byl spáchaný tady ten útok na něho. Takže měli dostatečné množství důkazů nakonec, aby Judy mohli zatknout, obvinit. Nakonec teda byla v roce 1984 odsouzená. A teď pozor, nejdřív byla odsouzena za vraždu svého syna Michaela a taky za pokus o vraždu svého manžela Johna. A nakonec jí k tomu ještě přibylo i přišití vraždy jejího prvního manžela.
díky tomu teda nakonec dostala trest smrti. Zajímavé je, že za tu další vraždu toho svého ex-manžela nebyla odsouzena, tam asi nebyl nějaký dostatek důkazů. Judy se teda snažila několikrát odvolat, ale bylo jí to k ničemu. A nakonec byla popravena na elektrickém křesle 30. března roku 1998 v 7 hodin večer a 13 minut. A mám tady poslední jídlo. Jo. To byla zelenina na pánvi, jako dezert jahody a čaj. Volka si moc nevymýšlela. A až do posledního momentu svého života Judy tvrdila, že s tím nemá nic společného. Jako zabít manžela je jedna věc, ale zabít se na teda... To mně přijde jako vrchol. Že mu... To je zlatá kopka roku. Myslím, že bys vašim řekla, že máš uzavřenou životní pojistku, mamka. A pak mi budou gondolovat. Mama in the house. No, nevím, no. Tady ty. Arzen, jo, no tak ty. Hlavně mně to přijde tak strašně jako okatý, že ty krátce po svatbě ti umřou, jako tři chlapy by umřeli, teda kdyby tady tento nepřežil ten výbuch. Hmm. Jako to už je do očí bijící. Mě hlavně fascinuje, když tady máme tady ty příběhy těch žen, co se zvládnou třeba šestkrát jako vdát, jak to jako všechno stíhají. Já to nechápu. Víš, jako, a pak ještě vlastně jdou sedět, takže ještě půlku života jako proseděj. Já mám pocit, že jejich život je dvojnásobně další, jak ten no, náš. Ano, jakože, chápeš, teď vím a mám kolem se spoustu kamarádek, ty taky, a teď prostě hledání těch chlapů a podobně, a teď si nemůžeš najít toho partnera, a když už jako najdeš, tak tam je spousta jako ale, takže to, že by vás zabili, je vlastně ten nejmenší problém, protože už jenom najít je jako větší problém, a tady ty lidi se stěhnou třeba třikrát vdát, kde to jako stíhaj? A to si vem, počkej, já se schválně podívám, kdy ona ho zabila, nebo se pokusila zabít, to bylo v nějakém 83. No, ona se narodila, počkej, kolik jí schválně bylo let, když zabila toho, počkej, tady to máš. Ona se narodila v roce 43 a v 83. Takže jí bylo 40 a už byla třikrát daná. Můžete mi říct, jak to by se stihla? Tak jako jasně, že když ho po roce zabila, tak asi se to stíhá jako rychleji. No, je to divný. Když jste s někým třeba 10 let nebo 15 let a pak až zjišťujete, že to nefunguje, pak už to samozřejmě jako trvá díl, ale stejně. My tady máme prostě rekordmany v ženění se a vdávání. Ano. Jako pardon. Jako sorry. No. A co máš pro nás ty? Já vím, co máš. A na to ví. Já to vím, ale nevím, o co tam jde, ale hrozně se na to. Já vám to řeknu, že se prohodíme. Pojď se na Hnus Place. Jdeme. Já pro vás mám příběh, který známe někteří podrobnějc, někteří méně dopodrobná. Ale týká se herečky Brittany Murphy. My čteme Brittany, ale oni teda říkají Britney. A mě by zajímalo lingvisticky. Uh-huh. Ona se píše Britoto Ani. A třeba Britney Spears se píše Britney. A čte se to všechno Britney. Takže si to laskavě rozmyslete, jak se teda chcete jako jmenovat. Protože to není Petr nebo Pavel. A neříká se třeba, že Britney je v podstatě... Ne, Britney. No, ne, že třeba mi se napadlo, jestli třeba tady to Britany je třeba jako u mě... Barbora, ale že se jí říká jako kdyby Britney jako Barčo. Rozumíš mi, že to je prostě zkomolenina? Ale jako i oficiálně, když se k tomu jako vyjadřovali, třeba k pitevní zprávě, tak říkají Britney. Pochybu, že by říkali Barčo. Barčino tělo. Barčino tělo. Nevím, jestli měla nějaký vztah se soudní patoložkou. Samozřejmě je tady ta možnost, nezavrhujeme ji, ale jenom prostě říkám, že já mám fakt jako potřebu to číst jako Britany, ale fakt jako to Britney. Já teda upřímně říkám Britany. No. Dobře, Britany. Britany. Jako to není Petr jako Pavel. Prosím vás, udělejte se v tom trošku pořádek v té Americe, jo? Máte v tom bordel. Děkujeme. I když je teda pravda, že to jsem, po tom, co jsem viděla velkou cenu a Formula 1 v Miami, tak to byla šeškárna taková, že vlastně si tam dělejte, co chcete. Já už se ničemu nedivím. Brittany Murphy známe jako herečku. Myslím si, že když řekne její jméno, asi ty, co nás poslouchají a na něj myši 15 let, což někteří takový jsou, tak možná nebudete vědět, o koho jde, ale když si vygooglíte, tak ten obličej vám jako bude známý a myslím si, že můžeme říct, že ovlivnila celou jednu generaci, možná i dvě, ona to měla taky jako přelomový. Každopádně ona se narodila jako Brittany Bertolotti 10. listopadu 1977 v Atlantě. A ona teda patřila od malička mezi takový ty hrozně nadaný děti, který jako bylo jasný, že to dotáhnou jako daleko. A viděla jsem nějaký videa, kdy jako ona zpívala a hrála v nějaký jako divadelní hře, kdy takový ty, já kdyby hrála třeba v divadelní hře, dětský, já jsem to zlomila ruku.
Ty jsi tu pojistku, viď? Ty jsi, ona si uvědomila, že má životní pojistku a teď si zlomila ruku a chce z toho aspoň 1500. Aspoň 1500. Tak jako já, abych vám to vysvětlila, jo, jak šikovná byla Britney Murphy, tak ona, když hrála v té divadelní hře, tak zpívala, tančila, všechno. Já bych hrála strom, který stál vedle ní. Jo, pro porovnání toho, jak byla jako šikovná. A ta její maminka i to okolí to jako vnímalo, takže to nebylo to takový, to jako, že vás vaši cpou před tu kameru a chtějí, abyste něco dělali a zpívali a předveď a tak, protože chcete, aby to dítě bylo slavný, ale ona vyloženě opravdu byla tak extrovertní, že jí bylo jako všude plno. A ta její matka, která s ní teda žila sama, protože ten otec je opustil, už když byla malinkatá, tak vlastně ona se rozhodla ji podporovat v těch snech a zachovala se fakt jako mega hustě, kdy prostě se zbalila s tou Britney a přestěhovali se z Atlanty do Los Angeles, aby ona si tam teda mohla splnit svůj sen o tom být slavnou herečkou. Já si třeba myslím, že tvoje rodiče by to taky udělali, ty nevzdychej. Jo, no. Tebe vaši podporují ve všem, takže ty by to udělali taky. No ne, já bych to nedala. Jakože kdybych našim řekla, že se stěhujeme třeba do LA. A když by si s tebou? Asi jo, já jsem taky mamánek. No, a zdravím maminku, já vím, že jste na ně hodný, že by si s ní šli taky. Já by s tebou taky šla, ale vybrat nemáte. Ale vzala všechny s sebou. Každopádně ona sama, ta Britney, několikrát potom těm novinářům jako říkala, že se je vědomá toho, že bez té mámy by to jako nešlo. Třeba šlo, třeba to měla v osudu napsaný, ale prostě samozřejmě jí jako pomohla v tom, že jí bezmezně věřila a že opravdu jako ono v dospělosti pak zabalit ten život někde a zbalit se a jet s tím dítětem prostě do jiných země je fakt jako náročný. Ta maminka jí pomohla najít agenta a poctivě ji teda podporovala a v roce 1995 byla Britney vybraná pro roli ve filmu Clueless, což je film, kde hraje Alicia Silverstone a další jména. Když si najdete úvodní fotku k tomu filmu, tak to je takový ten americký film, teenagerovský, který všichni znají, ale vlastně neví, že ho znají, jestli mi rozumíte. Clueless, Clueless. No. Otevři si to. A když si dáš obrázky. Děláš si sranu, no. Tak počkejte, tak toto je největší prča na světě. Já jsem ten film hledala strašně dlouho, ale jako strašně, protože jsem viděla. Jak se to jmenuje v češtině, to, ty jsi to najela na IMDb, myslíš si, že by nám to nenašlo na počkej, ty tam máš překladač, v češtině ten název, já jsem se ho nenašla v češtině, protože ten známe taky. A ona se učí psát. Takže. Jak je to? No a když dáš Clueless a dej ČSFD, podle mě nám to najde překlad. Protože to je opravdu ten film, když se ho dáte googlit. Bezmocná. Ale fakt, ty jsi mě teďka zachránila život. Je to život. Film, který známe všichni, jenom nevíme, že ho známe. A to si pusťte, to je prostě taková ta holčičí klasika. A přesně. Všude jsem ho hledala. A všichni se shodují na tom, všichni ty kritici, že tenhle film ovlivnil celou jednu generaci a mají jako pravdu. Ať už mladší nebo starší než my, známe ho všichni, kdo ho neviděl, může si ho pustit. Ona tam teda není, jako hlavní roli tam má jako stvárňovat ta Alicia Silverstone, ale ona je tam tak výrazná a je tam teda ještě tmavovlasá, takže mě na první dobrou jako netrklo, jako že tam v tom filmu hraje. Ale hraje a když už to budete vidět, že v tom hraje, tak už se na ní zaměříte a ona je tam opravdu výborná. Každopádně ten film teda pro ní znamenal obrovský zlom. Do té doby hrála jako v nějakých menších hrách, ale tady po tomhle filmu potom přišla i nějaká jako Broadway a těch filmů měla poměrně jako dost. Já ji vyjmenovávat nebudu, když si je dáte hledat, tak ona prostě, no je tam prostě tmavovlasá náctiletá holka. Takže potom se to jako zlomilo a ona už v tu chvíli začala jako pociťovat, jaký může být ten show business, protože se do ní začaly pouštět bulvární novináři v tom smyslu, že jako i ty agenti radili, že Hollywood chce jako spíš blondýnky a že by měla jako zhubnout, protože ona nebyla úplně typický příklad takový tý krasavice vychrtlý, takže samozřejmě se to na ní podepsalo, začala hubnout, obarvila se na blond a tak dál, jako slušej to strašně, ale samozřejmě, když chcete být jako superstar, musíte tomu něco jako obětovat. Ona pak zářila třeba ve filmu Interrupted, což je v překladu Narušení s Angelinou Jolie a Winonou Ryder. A ona tam má třeba scénu, kdy tam jako zpívá a ona tam stvárňuje tu šílenkyni. Pane bože, to je jako husí kůže. Mě ten film, já jsem ho viděla dávno, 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 mluvím o tom proto, že samozřejmě, teď už si jako říkáte, že o
celým případu a příběhu Brittany Murphy je na HBO Max dokument What Happened Brittany Murphy. Oni ho uvedli už loni a v tom jsou, takhle je to dvoudílný dokument a za co já teda, z čeho jsem já byla vyřízená, je jak geniálně je to sestříhaný a jaký je poslání toho dokumentu, kde oni jako k těm reálným situacím, které se odehrály, stříhají ty scény z toho filmu. A je tam právě třeba v řešení, kdy jako, se jí něco jako dělo, k tomu se dostaneme a že ona to prostě nikomu se nesvěřila a je tam sestřih právě z toho filmu Narušení, kdy ona tam je, má takhle otlačený to zápěstí od těch poutek, jak přivazovaly ty holky, že v těch léčebnách psychiatrických těm postaným, ona se tam zpívá, jako že to nikomu nepoví, nikomu to nepoví, nikomu z vás, jako ten střih, jako geniální, geniální. A v tom filmu Narušení tam jsou právě ukázky tady z těch scén. Já většinou nemám moc ráda v těch dokumentárních filmech tady ty jako ukázky z těch filmů, jsou nezajímavý, ale tady jsou fakt vypíchnutý ty momenty a ona sehrála tu Narušenou, takhle Angelina Jolie tam byla taky jako excelentní, ale když se řekne Narušení, tak je právě vždycky vypichovaná ta Angelina Jolie, ale teda Brittany Murphy, wow, jakože hustý, fakt jako hustý. A pak hrála ve filmu Don't Say a Word s Michaelem Douglasem a což jsem taky úplně zapomněla, tak hrála ve filmu Osmá míle s Eminemem. Aha. A ona hrála tu jeho holku, oh my god, a já to úplně potlačila, že to já byla taky. Ona. No. Aha. A jsou tam právě ty sestry a vypovídá tam její kamarádka, že vlastně Eminem, Les Marshall, byl jako hvězda. A ona v té době jako ještě nebyla taková hvězda, protože všichni kritici se shodují na tom, že ač ty filmy předtím byly jako super, tak v té Osmí míle byla jako perfektní. A samozřejmě jako jí to dostalo na úplný výsluní, kdy byla už jako opravdu hvězdou s velkým H. A ona právě říká, že se jako styděla, že jo, že on byl jako slavnější v té době, ale jako bylo to prostě perfektní. A ona potom v roce 2000 výrazně zhubla, začalo se spekulovat o tom, že bere kokain, jako spousta slavných lidí v té době. Ona teda tvrdila ve všech rozhovorech, že to nikdy ani neskusila, ale fanoušci jí měli rádi tak jako tak, prostě platila za tu milou usměvavou holku, která se ke všem chovala vždycky hezky. Když v roce 2002 natáčela film Just Married v překladu Líbánky. Miluju ten film. S Ashtonem Kutcherem, tak spolu začali randit. A oni spolu začali randit už během natáčení toho filmu, což je z toho trošku jako cítit. Dokonce i ten režisér se v tom smyslu jako vyjádřil, že prostě to tam bylo jako mezi něma cítit ta chemie, což tomu dodalo jako šmrnc. Ale podle toho jejího okolí oni vlastně hledali v tu dobu jako keže něco jiného. Oni byli oba dva jako miláčci Hollywoodu, i ten Ashton byl v té době oblíbený, ale ona se hrozně chtěla usadit a chtěla tu rodinu a chtěla se jako vdávat a oni byli hrozně mladí, takže logicky prostě si chcete jako užívat a proto se jako rozešli. A ona se podle toho pak začala jako vybírat ty muže. Zasnoubená byla celkem třikrát. Prvním jejím snoubencem byl hledač talentu Jeff Quatinec. Druhou žádost o ruku přijala od Joea McAluse, což byl asistent produkce a ani s ním teda k oltáři nedošla. Nakonec to vyšlo na potřetí, kdy v květnu 2007, ani ne rok po zrušení toho předchozího zasnoubení, si vzala během tajného židovského obřadu Simona Monjeka. S ním se potkala poprvé na focení, když je bylo 17 let. A on teda podle jejich slov, což je trošku creepy, trpělivě zpovzdálí čekal, než nastal správný čas, aby se dali dohromady. Ne. Oni se teda vzali po pouhých 4 měsících randění, jo, což není jako moc, to si pojďme říct. Když si je vygooglíte, myslím si, že asi znáte všichni ten jejich společný obrázek, nebyl to úplně vyrovnaný pár. Jednak tím, co uměli, tím, kolik uměli vydělat a teď to bude trošku povrchní, jo, ale měla jako navíc. Mm-hmm, už se viděla. Jakože mladá holka. Ale samozřejmě můžete se zamilovat, může být ultra skvělej. Já jsem vůči němu teď trošku zaujatá. Vy budete na konci dnešního příběhu taky zaujatý vůči Simonovi. No, vygooglete si to, jako není to. Takhle, kdyby byl hodnej, milující, podporovali, dělali nějakou backstage, tak jasně, tak se zamilovali, to se prostě děje. Ale on prostě, no, nebude to mít rádi stejně jako já.
Málo se to o ní vědělo, ale Britney teda kromě herectví uměla i velice dobře zpívat, což předvedla i v tom filmu Narušení. Tam měla jen takový popěveček, ale bylo to fakt jako perfektní. Ale co se třeba neví, a já jsem byla překvapená, tak v 90. letech dokonce zpívala v kapele Blessed Soul s hercem Ericem Belfourem. A v roce 2006, a ten já už si vybavuju, vydala single s DJem Paulem Oakenfoldem Faster Kill Pussycat. A ten dokonce vyhrál Billboard's Hot Dance Club Play hit parádu. A pak naspívala taky několik písní, jako Gloria v Happy Feet. Yeah. A ona říkala pak v nějakém rozhovoru, že to říká tomu režisérovi, že ona ji jako dobovala a říká, já to klidně odspívám, že oni scháněli někoho, kdo to jako zaspívá za ní. Ona, já to zaspívám. A on, že měl jako zafixovaný, že každý herec tvrdí, že umí zpívat, ale málo kdo opravdu umí. A že ona ho teda přesvědčila a opravdu to naspívala ona. Každopádně, v roce 2013 byly lidi dost v šoku na předávání ceny Independent Spirit Awards, kde Britany předávala cenu v jedné kategorii a ona, jsou z toho i sestřihy a podle mě i ten záznam bude jako na YouTube, když si to budete chtít najít. To je taky ten stav, kdy jako jí tlačíte úplně tou myšlenkou, aby pane bože zvládně to, kdy ona už ty nominovaný přečetla vlastně jako vítěze, takže tam je záběr do toho publika, kdy ona už jakože to čte a teď vlastně jim řekne, ne, vy jste jenom nominovaní, takže ty lidi pak zase jako sedají, teď jsou jako zmatený, teď ona má tu obálku a teď říká, jo, tak ještě vydržte a teď to otevře, pak to zavře, no hrozně zmatená byla. Ve finále jí tam musel dvakrát režisér jít říct jako na to pódium během toho předávání, co má jako dělat. A oni to pak jako chtěli uhrát na to, že to mělo být jako sketch, ale evidentně byla jako dost mimo, provodujeme nějakých prášků nebo něčeho, jako bylo to fakt hrozný. Že si jako úplně vám je jako stydno za ní a zároveň je vám jí jako líto. A to byl jako hodně důležitý moment, kdy si asi spousta lidí z jejího okolí řekla a něco jako špatně. V té době ona už byla vdaná, říkala si, halo, tak co se jako děje. No a teď se podíváme do roku 2009. 20. prosince toho roku v 8 hodin ráno zavolala na linku 911 žena, která plakala a křičela, že teda našla svoji dceru v bezvědomí v koupelně. Jsou záznamy z tísňové linky, na kterých ji teda operátor naviguje, že má provést masáž srdce. V povzdálí je slyšet, že teda tu masáž srdce provádí nějaký muž, že teda ji dělá tu resuscitaci a dýchání z úst do úst. Dokonce ten operátor říká, počítá to, v ní jako s ním počítají, protože on jim říká, jak mají být prostě ty ano, jim to říká, no. Stlačení a on to počítá s ním a ještě mi jako říká, počítáte hrozně pomalu, musíte rychleji stlačovat, takže je tam jako naviguje, teď prostě hysterie, no prostě strašný. Mezitím vyráží k tomu domu v Los Angeles záchranáři, aby teda tu ženu, která upadla do komatu, převezli do nemocnice. Ta pak v 10 hodin a 4 minuty dopoledne umírá v nemocnici Cedar Sinai Medical Center na zástavu srdce. Tou mrtvou ženou je teda Brittany Murphy, ženou volající záchranku je její matka a mužem, který provádí tu resuscitaci, její manžel Simon. Já ti musím říct něco, co je hrozně šokující. Jako budu teďka za dementa, já jsem vůbec nevěděla, že je mrtvá. Fak. Já jsem to vůbec nevěděla. No tak. To je brutál. Tak to teďka dostává úplně nový rozměr pro mě. Já teď vlastně nevím. Co mám teď vlastně říct? Mluv dál! No, protože já většinou, já mám třeba poruchu, že já lidi pohřbívám, takže když pak někdo sem přijde, já řeknu, já už myslím se, že je mrtvej. Tak takže, já je exhumuju. Takže ty exhumuješ. Tak každopádně teda, počkej, a proč jsi myslela, že oni jako vyprávím, že někoho zabila třeba? Já jsem myslela, že tam byl nějaký domácí násilí nebo něco, víš? Takhle, jakože nebyla vražička. No tak každopádně, ona teda zemřela, ta zpráva se rozkřikla velice rychle a kolem toho domu se samozřejmě sjeli novináři a bylo to fakt jako ještě během toho dne. A začaly se šířit jako zvěsti. V tom dokumentu na HBO mají skvěle sestříhaný ty youtubery. Pane bože, tam je prostě slečna, která se u toho bude malovat, jakože říká. Dokonce to, oni požívají ty sestřihy a mají různě ty časy sestříhaný, takže jsou ty výňatky jako ze začátku, z prostředku a tak. Ta holka se tam nikdy nedomaluje během toho dokumentu. A je to fakt strašný, dělá si nějaký zelený oční stíny s oranžovou, je to prostě creepy. A já si říkám, pane bože, už to domaluju a nedomaluje to. Takže jenom vám chci říct, že to je na tom děsivý. Samozřejmě všichni začnou být hrozně chytrý a začnou prostě se objevat konspirace během toho jednoho jediného dne. Titulky, že teda ona byla pod drogama, což se nabízí, že jo, protože jí bylo 32 let, když zemřela. Což není úplně věk, kdybyste měli umírat, ale lidi chtějí ty odpovědi. Navíc teda přišli policisti s tím, že uděláme pitvu, protože samozřejmě nevím, proč zemřela. A Simon řekl, ne, já pitvu nechci.
A v tu chvíli to si můžete nakreslit červený kosočtverec na to čelo a je to úplně jako, je to jako, on to teda vysvětluje tak, že ona měla tu alabastrovou pleť a teď on před tou její matkou přece nemůže říct, jo, rozřešte ji, tak to řekl jako Simon, jako pak odvodnění, že nechtěl tu pitvu, i jako samozřejmě, že je to hrozný, ale když vám někdo umře takhle mladý, příbuzný, tak asi chcete vědět, co se stalo. Takže tím už na sebe v podstatě si na záda namaloval terč a bylo jako vymalováno. Novináři teda pátrali, jasně, udělala se pitva, takže se čekalo, rezumé bylo zápal plic. Což nikomu moc jako neuklidnilo. Jakože ve 32 letech zemřít na zápal plic není úplně standardní situace. No. Takže samozřejmě lidi dál šířili, jako, no tak v sobě měla nějaký prášky, někdo ji otrával, tak se něčím předávkovala. Teď co se jako mohlo dít, protože prostě na ten zápal plic běžně neumíráte, to už by jako muselo bejt. A nebylo to tak, jakože by ta soudní patoložka řekla, byl to zápal plic, ale ona měla slabý srdce třeba, nebo byl to zápal plic a ona měla něco. Ne, prostě zápal plic s tím, že teda byla chudokrevná, jako extrémně, že měla extrémní anemii a ta soudní patoložka se vyjádřila ve smyslu, že kdyby šla ve svém stavu, kdy byla nemocná k lékaři, třeba týden před tou smrtí, řekla mě, není dobře, vzali jí krev, takže to je reálně jako na transfuzi, že ona byla tak jí chybilo to železo a tak byla anemická, což se děje lidem, když jsou třeba podvyživení nebo máte jakože špatnou životosprávu, nechci být jako chytrá jako doktorka, samozřejmě mě spousta lidí jako železo vám může chybět i jako geneticky to můžete mít daný, ale ona jakože tam říká nějaký jako údaj, kdy prostě je úplně jako nesmysl, že v podstatě vůbec s tím jako fungovat je nemyslitelný a ona s tím prostě žila, že jo, a teď kdo měla ten zápal plic a neměla v sobě, prosím vás, žádný drogy, měla v sobě nějaký množství volně prodaných léků a léku na předpis a dokonce i na falešný jméno, což se v té době jako dělalo, že když si jdete na léky na předpis, tak aby třeba někdo nepsal, že jste slavný a berete ty léky, tak aha, si vymysleli nějaký jméno. V té Americe to mají trošku jinak, že aha, vy si to hradíte sami, takže je to podle mě doktorovi asi jedno, na koho to jako napíše, nebo tak to jako vnímám. Samozřejmě, že ta doktorka, včetně toho policisty, který to vyšetřoval, toho detektiva hlavního, řešili, že proč se nešlo k lékaři, proč už týden tam nebyla, proč prostě tak musela být v hrozném stavu, když no, umřela pro boha na zápal plic, tak asi to cítíte, že vám jako není dobře. A evidentně, protože měla jenom volně prodejné léky na ten předpis, nebo volně prodejné léky na to nachlazení, na ten zápal plic, nebrala antibiotika, tak to znamená, že u žádného lékaře nebyla. Proč u něj nebyla? Takže se lidi začali ptát. No a manžel s tou matkou všechno vysvětlovali v několika rozhovorech, byli dokonce u Larryho Kinga, ten záznam toho rozhovoru je na YouTube a je to strašný. Ta máma je úplně mimo, ta vůbec neví, která mete, ta vůbec neví, kde je. Ta je jako, dobře, umře vám dcera, jasně, tak jste ovlivněni nějakýma práškama na nervy. To naprosto chápu, to jako nemyslím zlé. Ale ona vůbec neví, která mete, teď ten Larry King se jich jako ptá na tohle, mluví jenom ten manžel, který jako, to je prostě mluvčí celého světa a oni tam začnou vysvětlovat, že se vrátili z Puerto Rica, kde měla Britney točit nějaký jako film a že všichni dostali nějakou jako respirační chorobu a všichni se cítili hrozně a co je úplně jako věc, kdybyste si řekli, no tak teď bych tě bodla vedličkou do voka za to, co říkáš, je, že řeknou, no a jí bylo z nás nejlíp. No tak určitě. Jakože, tak určitě a proto umřela. Oni teda absolvovali těch rozhovorů docela dost a navíc ještě se začali jako pasovat do role tý truchlící jako dvojice toho vdovce a tý matky. Takže oni prosím vás společně ještě nafotili pro média nějaký jako příšerný fotky, které nebyly úplně jako dobře zvládnutý. Kdy jako tam vypadali spíš jako milenci. Takže teď si začali jako řešit, dej si Sharon a Simon. A kdy začali teda řešit ty média, že spolu mají poměr, že jo. Protože prostě ty fotky opravdu, když si je dáte do Google, vypadá, že jako to je jako předmanželský focení. Počkej, je to jako vážně. No. Je to prostě strašný. Jakože se tam tak jako zvláštně objímají. Já se toho napiju, vy si zatím vygooglete tu fotku, prosím vás, protože to je prostě tragédie. Jakože se tam drží za ruce a on jí objímá kolem ramen ochranitelsky. To neudělali, to no, neudělali. To jsou mé fotky do médií, které oni nafotili jakože truchlej.
No, takže logicky začali lidi řešit, že teda spolu jako něco asi jako mají a celým příběhem se pak prolíná novinářka, která teda vypráví v tom dokumentu, že si k němu nějakým způsobem jako našla cestu, že on ji pozval do toho baráku a že byla u něj v ložnici a ta postel byla rozeslaná z obou stran a on ji jako přiznal, že tam spí jako s tou mámou, že jako když truchlej, tak se tam spolu jako lehnou. Je to taky jako zvláštní. Ale asi bychom to i dokázali bez těch fotek jako pochopit, ale ty fotky tomu dali teda korunku trošičku, jo. Mladá herečka byla teda pohřbená na Štědrý den 24. prosince 2009, že měla jako ráda Vánoce a že to bylo taky tématický. Je to hrozný samozřejmě. Po tom pohřbu se manžel Britney objevoval na té veřejnosti spíš tak jako sporadicky. Připomínám, byla pohřbená v prosinci 2009. V lednu 2010 Simon Munjek a Britanina matka Sharon ohlásili, že zakládají charitativní fond pro vzdělávání nadaných dětí, jo. Měsíc potom, co pohřbili dceru a manželku. Vypovídají novinářům spousty jako lidí z jejich okolí, že se to dozvěděli tak, že jim přišla do mailu pozvánka, že se bude konat jako charitativní večer ve jménu tady té nadace a že si tu vstupenku na ní musíte zaplatit. Byla docela vysoká ta cena, bylo to několik set jako dolarů a ty lidi jako řekli, halo, tak teď jste jako pohřbili a teď se to netváří ani jako charita. Vlastně ho podezřívali, že on si chce přijít jako na své prachy a ty prachy zbalit. Takže někteří mu to jako napsali od plic, že teda nepřijdou. A ve finále se opravdu ukázalo, že ta charita má to prostě nějaký pravidla, není nikde zapsaná, není nikde vedená, takže opravdu to vypadalo, že si chce ty prachy jako zbalit von pro sebe. Ta máma a byla podle mě dost jako v jeho vleku, protože já, když si fakt pustíte ten rozhovor s Larry Kingem, nemusíte tomu rozumět, stačí jako kousek, ta máma je prostě úplně mimo, takže ta vůbec podle mě nevěděla, co on jako vymýšlí. Nakonec se teda ten večer nekonal, ty prachy těm, který zaplatili, byly vráceny zpět. Nicméně k té organizaci 10. listopadu 2013 byla pak Brittany Murphy Foundation oficiálně obnovena jejím otcem, Angelo Bertolottim, a byla zrušena v září 2018, ale tam předpokládám, že on pak měl nějaký zdravotní potíže, protože už nebyl jako nejmladší, jak už se o to nestaral. No, a zatímco teda ta veřejnost ve velkým očerňovala toho manžela, toho Simona, tak se stalo něco, co nikdo nečekal. 23. května byl nalezen 2009, jo. Simon Munjek, mrtvý v domě, kde žil se svojí manželkou a kde zemřela teda i ona. Takže, teď jako všichni v šoku. A teď se začalo řešit, takže je oba zabila ta máma, nebo jakože je zatím něco vyššího, teď ty konspirace byly, jakože byly cíle, že po nich někdo šel, nějaká organizace, nějaká sekta, něco takového. Teď, protože samozřejmě ta Sharon s tou Britney vystupovaly vždycky jako dobře, takže lidi nechtěli uvěřit tomu, že by zabíjela jako svoji dceru pro prachy, jeho možná, tak on nebyl její krev, že jo, ale že to jako nesedí, takže když budete hledat na tom internetu, tak těch konspirací je strašné množství. Teď prostě jako halo, takže 5 měsíců po ní on jako umře, co se jako děje. Mě teda v první fázi, se musím přiznat, napadlo, že chtěl třeba sfingovat sebevraždu, aby jako zbudil lítost, protože tak na mě jako působil a nevyšlo to, ale bylo to teda trošku jinak. A vyšetřovatelé se teda rozhodli podívat se do toho baráku pořádně, protože se začalo jako řešit, jestli teda není něco špatně v tom baráku, co by jako tu dvojici jako zabilo. No a našli obrovský plochy plísně, jako u oken, pod stropama, prostě jakože obrovský, obrovský. A je teda fakt, že když pak jsou různý záběry v různých jako videí z toho baráku, tak si říkáte, že vy máte obrovský barák, spoustu místností, ale jako za mě tam byl jako bordel, teď ona jako měla spoustu oblečení a místo jako toho šatníku a la Kardashians nebo Paris Hilton, to tam visí prostě na štendrech na plastových ramínkách. A to jsou jako nějaký záběry dobře měsíc po její smrti, takže předpokládám, že to jako on jako nestih vystěhovat. Jako nevím, že mi to takový jako, že nežili úplně jako v čistotě, na čem se pak jako shoduje i to okolí, že oni jako když spolu byli, že moc jako nevlejzali.
Že třeba byly dlouho do noci zuhuru, což se si dávaly nějaké prášky na nabuzení, pak prášky na spaní, aby jako fungovaly a že vlastně neměli moc jako režim a nežili asi ani moc zdravě. No každopádně ta Sharon jako říká, halo, tak plícení dobře, ale proč mě by nic nebylo, takže teď nakreslila terčvo na sobě na ty záda, protože samozřejmě řeknou, aha, takže bába neskáplá, takže bába s tím má něco společného. No ale nakonec prostě patolog popřel, že by ta plícení byla příčinou smrti, že ani jeden z těch mrtvých neměl v těle ani stopu po té plísni, že by vám to napadlo plíce nebo nějaký orgány, vůbec nic. V prosinci 2011 pak Sharon teda změnila trošku názor a podala žalobu na stavitele domů, že právě ta plícení připravila o dceru a švagra, ale tam nevím, jak to úplně dopadlo, myslím si, že jako nijak, protože se neprokázalo, že by ta plícení zabila, takže podle mě takhle ta žaloba vůbec nemůže jako fungovat. A nicméně po smrti svého zetě vstupuje na scénu biologický otec Brittany Murphy, který vůbec jako nefiguroval v tom jejím životě, jak je nechal jako samotný. On se podle mě začal taky lehonce objevovat, když byla ona už jako slavná. Byl trošku jako vyčuraný a teď z něj jako cítím, že si chtěl trošku přihřát jako polívčičku a možná šlo i mu nějaký jako peníze. Každopádně přišel s tím, že tu dceru někdo otrávil, že je o tom přesvědčený a vyžádal si pitevní zprávu svojí dcery, což se jako stalo. A on chtěl, aby znova byly provedeny nějaký testy v nezávislé laboratoři. Už jsme tady měli x případů, kdy se to jako osvědčilo, že ta nezávislá laboratoř přišla na něco jiného. Takže oni mu dali nějaké jako vzorky, které byly uschované, typu vlasy a podobně. Protože ta pitevní zpráva, ta první, původní, ukázala, že měla v těle těžký kovy, jakože amoniak a podobně. Což jeho vedlo k tomu, že mohla být otrávená. Každopádně on přidal teda vzorek do té laboratoře, tam to uzavřeli s tím, že nedošlo k žádný otravě, že ty těžký kovy sice měla v těle, ale měla je v konečcích vlasů. A že když by vás chtěl někdo otrávit, tak logicky to budete mít i v těch kořincích, protože vám to pojde tím krevním oběhem prostě a vyroste vám ten vlas a bude to v něm. Takhle to uzavřeli s tím, že to je z barvy na vlasy, kterou ona si odbarvovala vlasy. Každopádně, ať už si teda dojdeme k jakýmkoliv záběru ohledně té Britniny smrti, tak ta postava toho manžela je docela zajímavá. Oni se jí začali docela věnovat i v tom dokumentu, protože samozřejmě byl podezřelej z té její smrti. A tak jsem si říkala, že se tak jako trošku pošťourám v tom, kdo jako byl on. To, že jí nikdo nezabil, že zemřela na zápal plic, tak to prostě je. Ale když k tomu přidáme příběh Simona Munjeka, tak si myslím, že si o tom uděláme jako obrázek, co by, kdyby. Jo? Simon Munjek se narodil 9. března 1970. Podle jeho matky ho teda velmi poznamenala smrt jeho otce, který zemřel, když bylo Simonovi 15 let. Do té doby byl jako hodně veselý, extrovertní, pak už začal být jako zakřiknutější, ale uměl jednat s lidma. A ona v tom dokumentu, oni to tam popisují, že když zjistila, že točí dokument, tak najednou se přihlásila i s bráchou. Na tom bráchovi toho Simona je hrozně vidět, že by rád jako řekl takový to, že cítíte z něj, že by rád řekl jako pravdu o něm, která mu nebude moc lichotit, ale vedle té mámy si to jako nedovolí to vidět, jak mu to hraje v té tváři a ona, je to její syn, je po smrti, takže jako neřekne nic jako špatného vyloženě. Ale řekne tam větu, která úplně mě jako vytanula v té hlavě, když jsem to pak zpracovávala, kdy ona řekla, že vždycky dosáhnul, čeho chtěl. Což je jako nenápadná věta, ale je v ní všechno. Je v ní to, že byl manipulátor, že tu Britany ovládal, že mu byla totálně podřízená a nejen ona. A od svatby s ním ta Britney byla víceméně zavřená doma, nevídala se ani s těma přátelema. Jeden z jejich známých dokonce se pokusil o takový jako protiútok, kdy vyšťoural nějaký věci o tom Simonovi, že on třeba o sobě vyprávěl, když se s ním někdo potkal na nějaký třeba večeři, takže jako producent a režisér a co všechno napsal a na čem jako v podstatě měl zásluhu a že má doma 5 modelů auta Ferrari a 3 domy a všechno a že vždycky měl s sebou nějakou jako slečnu, která mu to jako odkývala, přestože ten příběh slyšela poprvé, ale nerozporovala ho, že jo, takže ono mu to dávalo na důvěryhodnosti a on prostě uměl s těma lidma mluvit a uměl s nima jednat. A tady ten jeden z těch přátel, Britney, se rozhodl, že to prodá jako bulváru,
respektive je jako naťuknul a oni už jako potom šli, mm-hmm. aby se ta holka jako probrala, ale dosáhnul toho, že i ta Britney, i ta máma se ho jako zastali, což když mu chcete věřit, tak mu prostě věříte. Co je zarážející je, když si pak jako hledáte nějaký ty informace o celých těch událostech, které se děly a které provázely tu Britney, od začátku je neuvěřitelný. V dnešní době, kdy nemůžete o nikom říct nic, abyste neskončili se žalobou na krku a mají z toho lidi třeba srandu, tak když si to jako dohledáte, tak pochopíte, jak strašný ten bulvár, jako jestli máte teď pocit, třeba nás poslouchá někdo slavný, někdo jako v tom bulváru nějak jako bývá často nebo tak, máte jako pocit, že po vás ten bulvár jde, tak to je prostě miliontina toho, co se dělo před prostě rokem 2000, dejme to. Tam vypráví dokonce bulvární novinář, který měl svůj blog a ten jako reálně napsal, bere prášky, bere drogy, je to manipulátor, on ji doma bije a psal to beztrestně, nikdo se s ním nesouděl, byl úplně jako brutální, jakože třeba měl odhad, kdo jako umře v letošním roce jako první a reálně to jako napsal. Dneska, kdyby vás někdo napsal, že umřete jako první, protože si to myslí, tak na něj podáte žalobu a vysoudíte prachy. Protože prostě je to nějaká urážka, nevím, má to určitě nějaký zákonný pojmenování, ale to, co se dělo v té době, jakože si říkám, no tak to jste se normálně zbláznili, jako zbláznili, co si dovolíte k žijící bytosti psát, že je tlustá, že prostě není dost hezká, no úplně jakože, jako jestli teď má člověk pocit, že dochází k nějaký jako šikaně, tak to jako v těch letech to musí být strašlivý, jako strašlivý. A on prostě ani tohle jako nepomohlo, takže oni mu jako věřili, ona byla víceméně jako zavřená doma. Dokonce se podařilo sehnat svědectví režiséra jednoho z jejich posledních filmů, kde ona měla mít scénu, kdy měla líbat svého hereckého kolegu a normálně řekla, že to neudělá, protože prostě smí líbat jenom svého manžela. Oh. Takže oni řekli, dobře, tak my tě vyměníme, protože ta scéna byla klíčová, takže to šli říct. On tam popisuje, ten režisér, v tom dokumentu, že si schválně to šel říct ven s nějakým producentem, aby to slyšel ten Simon, že ji budu muset vyměnit. Ten tam naběh, že se to nějak vyřeší. Takhle ne, že by jí povolal, že ho může líbat. Oni to vyřešili tak, že jakoby tu scénu obešli a udělali to jako, že ona zatáhne toho frajera jako k sobě do bytu a má takový ten svůdný pohled, ale to, co se děje za těma dveřma, už tam jako není na to kameru. Jako vážně nesnesla, aby se líbila. Vás, frajer s ní jezdil na všechno natáčení a dokonce už potom ke konci a ji i sám líčil. Jo, tak to se dělo. To se dělo. Takže teď už se mi nikdo nemůžete divit, že já jsem vůči Simonu Monžekovi o mrtvých jen dobře, ale Simon ji měl totálně zpracovanou a právě ty lidi to viděli, říkali jí to, ona prostě vůbec nevnímala a dokonce i ten poslední film v Portoriku, kde si měli všichni teda nakazit nějakou tou virózou, tak skončila po důvodných natáčení, vyhodili, protože přišel opilej na plác a někomu tam dal pěstí, ten frajer. A po smrti toho Simona začaly vyplouvat na povrch zajímavé informace. Vědělo se teda, že on má v Anglii dceru, na kterou platí nějaký výživný, který platila Britney samozřejmě, protože on vzhledem k tomu, že dělal i maskéra, tak neměl čas na svoji vlastní práci. Takže je jako živila ona. A oni dokázali zjistit, teda postupem času ty bulvární novináři, že on měl syna, ke kterému se nehlásil. Neviděla o něm ani Britney, ani jejich nejbližší okolí, vůbec nikdo. Protože a oni je zajímavý, že oni třeba člověka, který byl najatý jako na PR, aby jako zachraňoval potom ten mediální obraz toho Simona s tou matkou Sharon, a tak mu tam říká, víte, že měl ještě jedno dítě a teď on na ně kouká a říká ne. Jakože to nikdo nevěděl. A oni dokázali vyšťourat to jeho přítelkyni, Elizabeth Ragsdale se jmenuje, a ona tam popisuje, a jak se seznámili a jak on jí žádal jako o ruku, Tiffany, že jo, proběh jasně, jak lékačka. No a pak přišel s tím, že prosím vás, má rakovinu a musí si z té rakoviny jít léčit nějakým speciálním žraločím vývarem z něčeho. A do Monaka, jo, do Monaka, že se tam teda přestěhují všichni. Takže ona žila ve Francii, kde se jako seznámili a Fred řekl, já se jedu prostě léčit s rakovinou do Monaka, takže ona musela vodit s ním. A popisuje tam, jak byla těhotná, protože on jí řekl, že musí si pořídit dítě, jakože soon as possible, protože prostě on pak nebude po té léčbě moc mít jako děti. Ona mu neměla důvod, tak jako když přijde váš partner domů a řekne vám, že má jako rakovinu, tak to berete jako životní tragédie a ne jakože kecá.
Takže si pořídili to dítě a ona těhotná a říká, já jsem byla furt sama doma, on byl někde v háji, mě bylo strašně zle, že měla strašně těžký průběh toho těhotenství a že ji zachránila život její kamarádka, která přiletěla a normálně nastoupila na toho Simona, že ji teď hned odváží k doktorovi, že prostě byla jaký věchýtek v tom těhotenství, že zvracela, bylo jí prostě strašně frary, nepřes jídlo, nepostarala se o ní vůbec nějak. A ona říká, nepřijde tam tenkrát ta kamarádka nebo nepřiletět, tak jsem skončila jako Britney. Ona tam jakoby potom říká, že on ji sice možná přímo nezabil, ale může za to, že zemřela. Mm-hmm. Jo, jsou tam jako niance v těch větách, ale je to jako to jasný. Dobře, no. A ona teda odletěla porodit tuším do Ameriky a že on chtěl, aby mělo to dítě občanství americký, takže odletěla porodit do Ameriky, že tam bude žít v jejich jako domě a on jim přestal brát telefon. Takže si představte, že teda porodíte to dítě, dostanete se zdravotně z nejhoršího a váš partner s váma přestane komunikovat. Jakože nada. Jakože ani zpráva, nebere telefon, teď vy nevíte. Jestli někde neumřel na tu rakovinu, jestli se mu něco nestalo. Takže scháníte po známých kontakt na jeho mámu, který nemáte, což je taky zvláštní, když spolu čekáte dítě, že? A ona jí teda zavolá, sežene ten kontakt předtím a ta máma jí říká, no ale on žádnou rakovinu nemá. A přizná, že se mamu dala jako nějaký jako prachy a nebyly úplně malý. Oni s tím konfrontují pak v tom dokumentu. Tam ona to jako, ona řekne, že no, dala jsem mu peníze, ale dala jsem mu je dobrovolně, ne, že by mě vydíral. Ale jako nepopře to. Ona je taková jako, že ona o něm nechce říct nic špatného, ale vlastně to jako nepopře. Takže mu ty prachy tenkrát logicky dala. Mm-hmm. No a teď ta Elizabeth teda v tom dokumentu právě říká, že nezná jako to pozadí toho vztahu s tou Britney, ale že jí úplně jasný, že ta Britney zažívala to, co jako ona. A když začal být veřejně známý, protože ona byla veřejně známá, tak prý ji kontaktovali jenom jednou a řekli jí, že jestli se jako přihlásí s tím, že s ním má toho syna, tak ji ho vezme. A ona se ho tak bála, že vlastně nikdy nekontaktovala žádný bulvár, že by řekla, ahoj, jsem tady, mám jeho syna a takhle se mnou tenkrát vymet. Což, myslím si, že ta Britney byla tak zaslepená tím, že se brali opravdu 4 měsíce od začátku toho chození, kdy jste nejvíc zamilovaný, takže ona by stejně řekla, že on by to stejně nějak vysvětlil. Takže jako ona sice řekne, třeba by to změnilo ten příběh, ale jako spíš ne. Ukázalo se, že teda on většinou od těch ženských jako sosal ty prachy, logicky, že si třeba vymyslel, že je nemocnej, oni mu solili tu léčbu a on ty prachy utrácel někde úplně jinde. A když pak vyschnul ten zdroj, tak šel jako jinam a u té Britney evidentně šel jako po prachách. Co se týká peněz, tak problémy s penězma ho provázely už v historii. Já jsem našla na mé článek, kde teda píšou, že prosím vás, se urovnám, v roce 2005 byl obviněný z podvodu s kreditníma kartama. Nakonec to obvinění bylo staženo, jo. Ale v roce 2006 dlužil bance za hypotéky 470 tisíc dolarů. To není málo. A byl vystěhovaný ze 4 domů. V roce 2007 jeho bývalá manželka Simone Biehn, se kterou měl tu dceru, přiznanou, úspěšně zažalovala o 63 tisíc dolarů, který nezaplatil při jejich rozvodu. No prostě zmizel, že jo, vždycky. A co bylo teda hlavní, tak on strávil dokonce i 9 dní ve vazbě, protože mu vypršelo vízum ve Spojených státech a proto se teda všichni domnívají, si chtěl tak rychle vzít tu Britney. O tom by účinkující pořadu 90-denní snoubenci na kanále TLC si mohli nechat jenom zdát. To dává smysl. Takže on tlačil na svatbu proto, aby ho nevyhostili. Mezi obchodníma partnerama měl mít Simon přezdívku Konžek, že se často jako vymýšlel a dokonce jsem našla, já jsem moc jako nepochopila, o co přesně šlo, ale v podstatě, že on se scénaristicky podílel na scénáři teda k nějaký hře, nebyl tam sám jako scénárista a oni pak chtěli na podobném základě vydat nějakou jako hru a on jim řekl, že je na ně dá žalobu, když ho nenapíšou mezi producenty, prostě nějaké jako vyjednávání tam bylo, nebyla to úplně čistá hra, ale že takhle si získával to renomé, jakože já jsem tady jako producent, ale vlastně jako to bylo pomocí nějaký žaloby. A vlastně až po smrti těch manželů se ukázalo, jak vážný to s tou Britney bylo, protože ta její tchýně přiznala, že třeba nějakých 10 dní před tou smrtí si s tou Britney volala. A že ona jí říká, hele, já prostě vyjdu z chody a nemůžu jako popadnout dech a že se jí ptala, jestli umře, že se bála, že umře. A ta tchýně jí říká,
neumřeš, nebojte, nějaká viroza, hlavně se rodí k doktorovi. Tak jako... Tak hlavně přece, když je tvoje žena v takovém stavu, taky odvozíš do nemocnice okamžitě. Ty kamarádi by zakročili, ale on je tam potom... v těch rozhovorech různých i v těch novinách a tak samozřejmě sypou ty kamarádi popel na hlavu, že tam nezatloukli a nevrazili dovnitř, ale ono jako těžko, jako to si můžete potom říkat, ale víme všichni, že když prostě ona je dospělá, svobodná, nemůžete tam zavolat policajty, protože nevíte, co jí jako je, ona vám může napsat zprávu, že je třeba dobře, jenom si jde lehnout, víte, kulový, že jo, a on když si zamyká doma, tak to prostě je to strašný, ale... No ale každopádně ta její matka pak tvrdila, když zemřel, že to se mi podařilo vyšťovat v nějakým novinovém článku, že on prosím vás měsíc před její smrti na tom byl ještě hůř, protože on utrpěl prý jako slabší infarkt. Jo. Nicméně, on sám teda po smrti Britney tvrdil, že si ji držel dobře a neměl žádný indicie, že by byl její stav vážný. A popřela to i její matka, která teda tvrdila, že se šli projít v ten poslední den jeho života. No a ona jí tam jako vypráví, že umře a že jí má jako ráda, ale že ví, že umírá. No tak jako nezlobte se na mě, ale když vám jako vaše dcera vypráví, že umírá, že jí není dobře, tak přece jí zbalíte a odvezete jí k doktorovi. Kdyby to byla rodina, která nemá ani dolar a prostě tam to zdravotnictví je drahý, tak to pochopím, že to budete léčit lektvarama, ale pro boha. Na co jako čekali všichni? Já to asi nechápu. Byli všichni pod práškama, prostě, no prostě je hrozný. A tak či tak, i Simonova pitevní zpráva přišla se závěrem a to je největší brutál, že umřel na zápal plic. A ke smrti přispělo množství léku, který v sobě měl a byl taky anemický. Prostě. Tam se jako shodujou ty lidi, kteří je vídali v posledních dnech, že oni opravdu žili jako, já nechci říct neřízeným způsobem života, ale že opravdu byli dlouho do noci zhůru a koukali na televizi, takže do sebe cpali nějaký prášky jako volně prodejný, který pak v té krvi našli oběma, že vás udrží zhůru, pak vlastně nespíte, takže zase potřebujete si dát něco na to spaní a že asi nejedli úplně jako domácí dobrou stravu, takže ona extrémně zubla, takže prostě byli, on do toho dost pil po té její smrti, takže se to tak jako všechno jako sešlo. A byl nalezen teda svojí tchyní 23. května 2010, za mrtvýho byl prohlášen ve 21 hodin 45 minut. A teď největší bizár. Po té jeho smrti ta Sharon chtěla prodat nějaký šperky, protože ten Simon tvrdil, že bude nejlepší do nich investovat, takže nechal vyrobit nějaký třeba tiáru, co měla ve snídani u Tiffanyho od Rehebern a že to je investice prostě do šperků, že nechal udělat nějaký diamantový šperky a ona teda, že by je chtěla jako prodat, protože jí docházely ty peníze, že jo, dcera nebyla, a sice už nemusela utrácet za svýho zetě, ale prostě tak jako nepracujete, jste zvyklí na nějaký příjem, no a zjistilo se, že všechny ty šperky byly padělaný. To znamená, že Simon ty prachy utrácel za něco jiného a tvrdil, že utrácí ty šperky. Každopádně, Sharon v současné době žije teda v ústraní a vyhýbá se médiím. Britanin otec zemřel ve věku 92 let. Pár byl pohřben vedle sebe, to mi trošku způsobuje úzkost, vedle sebe teda v Hollywood Hills. A dokument teda What Happened Brittany Murphy byl odvysílaný v říjnu 2021. A spousta lidí potom na to byly nějaké recenze a tak se shodla jako na tom, že se dočkala hroznýho jako zacházení od těch, který jako měli chránit, no. A tím, jak je to jako skvěle sestříhaný právě, takhle oni to hodně sepsuli, že to je hodně jako o něm, ale myslím si, že jestli chceme jako mluvit o smrti Britney Murphy a o tom, co vlastně končilo tu její kariéru, protože už ji pak nenajímali a nebrali na natáčení těch filmů, protože věděli, že kvůli němu je problémová. Takže vlastně pokud chceme vidět jako konec Britney Murphy, tak musíme prostě znát jeho příběh, protože on tam sehrál tu roli, no. Ty bláho. Nevím, co na to říct teď. Hrozně šílený. A moc se těším, jak si pustím. Je to ještě na tom HBO? Je to tam. Teda, a já jsem dneska teda osvícená, že vím, že Britney Murphy je teda po smrti. Dobrý den. Je tam hrozně hezký jako konec, kdy tam jako řeší, že se k ní všichni jako zachovali hrozně, ale že vlastně pořád jako běží ty konspirační teorie. A je tam sestřih, já si myslím, že to tak bylo jako myšlený, možná ne, možná jsem si to v tom jako našla jenom já. A oni tam jako říkají právě, že ty konspirační teorie furt jako běží, že se s tím ty lidi nechtějí smířit.
a je tam střih z nějakého toho jejího filmu a říká, už mě prostě nechte bejt, okozy jako flakáče. Jo, aby to už lidi aby už prostě to nechala ležet, už je jako pohřbili, pohřbíte své mrtvé a nechte je být. A je to prostě, když budete hledat tyhle ty skryté věci v tom dokumentu, tak to má úplně jako, jako jestli by si někdo zasloužil střihačský Oscara, tak střihač tohle dokumentu. No a ty bys si taky zasloužila Oscar, podcastový Oscar. Já bych zasloužila za dnešní díl, protože to bylo boží. Já bych zasloužila střihnout. No, takže tak. Ale puste si to, i když jste to teď slyšeli, puste si ne, to, protože... Ne, to já se pustím, i když jsem to slyšela. Já jsem se snažila moc jako nespoilerovat, je tam spousta jako momentů, já jsem tam našla spoustu, jsem se snažila spíš čerpat jako z věcí, jako z novinových článků a tak, ale samozřejmě některé věci tam jako jsou, ale puste si to. Tak jo. Tak děkujeme. Mm-hmm. Tak, prosím vás, ještě mám jednu věc, kterou bych chtěla říct, protože my jsme dělali s Barčou včera shodou okolností živý stream, který je uložený na našem klubu, klub.zločinožrouti.cz a já jsem na konci říkala vtip a psalo mi pár lidí, že jim spadnul ten stream, že ty si nějak bouchla rukou do stolu a to mě záhadně, jako by si byla čarodějnice, spadnul stream a že neslyšeli konec mýho vtipu. Tak mi řekni. Takže prosím vás, vy co jste viděli stream, to klidně vypněte, ale já jsem slíbala, že to napravím a řeknu ten vtip všem, co neslyšeli v tom streamu. Teď ale přijde tvůj úkol, musíš se smát, víš jak to je? Tvůj smích je zásadní. A nebo to střihneme prostě. A nebo uděláme ten, jak u streamu, jako pompézní konec, jakože řekneš ten for a vypne se díl. Dobře, tak jo. Takže teď vám děkujeme a budeme rádi za každý odběr a like. Zůstaňte na svobodě a naživu a dejte nám hlavně hlas podcastu roku, jo? A to je všechno, co jsme chtěli říct. Tak a teď ten vtip a potom to střihneme, dobře? Jestli pak víte, čím se utírají kouzelníci? Trikem.